Tak čau lidi, tady Vašek a vítám vás u nového videa, jsem tady s kámošem, ten samozřejmě pozdraví. Čau lidi. A jako musíme hitnout 50 odběratelů. Jo, Vašku, máš nějaký YouTube platform? Ještě ne, ale záda mi jdou. Záda YouTube to nemám, ale ocenění týpků, který mě jdou záda. Pojď ready. OK, tak pojď betlit. Čekaj, já se podívám, jestli teďka streamuješ. Ne, teda nestreamuji, ale jako to bylo má 1:05. Takže jdeme betli, jo? To vypadá. Máš tady moc teda lidí. A kdy jsi začal? Kdy? To? Třeba asi... To je už mamčino video. To jsou ještě mamčino videa. Já jsem začal asi tak... Já teď nechci lhát. Tak před měsícem a půl. Jo, a mě si tady neukážeš, že streamuješ? Já ještě nestreamuju právě. Až zítra. No, a kdy ti vyjde video? Dneska před 2 hodinama mě vyšlo, jo? A asi na dalším kanále vyjde ještě dneska. Jo. Na novém kanále, kde se jmenuji to nějak to. To je zase můj taťka kanál. To je mýho taťky kanál. Já ti dám like a odběr. Jo, dík. Jo, prostě, hej, teď už jsme hitli 150 odběratelů vlastně. Mně to vlastně nedošlo. Jo, kámo, konečně. Já jsem jako dělal blbosti na kanále dřív. A teď jak hraju ten Fortnite, tak mě to takhle prostě napadlo. Fortnite je prostě boží úplně. A kdy ti vyjde teďka video, až to dokončíš, nebo ne? To na druhém kanále mě vyjde. A jak se jmenuje tvůj kanál, druhý? To ti řeknu, až tam budu dávat to video. Jo, ok. Já už vím, jak vypadáš. A ty hraješ fotbal? Jo. Jo, tak to vypadalo, na to, že hraješ fotbal. Ale to já jsem prostě teď už ho přestal, protože našeho kamaráda zranili a já kvůli tomu nechci hrát, no. Nebo spíš moji kamarádku. Aha, to vypadá. Protože jako ona to tam zná a já se v tom prostě nevyznám. A já se vždycky bojím, že prostě nikam úplně se někde ztratím, prostě někde a Já bych se nebal, já hraju asi fotbal 2 roky. A baví mě. a já však jo, ale já to hraju tak, já už jsem starší přípravka, že jo. Kde? Tady. No tak to jsou úplně numbáci. Tady někdo chodí. Ty budeš jako normálně jako business, budeš mít nějaký YouTube battle aspoň. Kámo, to bych chtěl. Jo, a natoč pak video, až dostaneš YouTube battle, že
jestli dostal nový YouTube třeba. Jo, ale kámo, Bechy má YouTube button. Nevím. To taky právě nevím, se ho musíme zeptat. Protože mám takový podezření, že za 1000 odběratelů je ten normální YouTube button. No, tak máš, když to tak koupil, jako... Nebo i tak, nebo já bych to tak nastavil. Já jdu dolů. OK. Mě to dalo minus 10 HP, já jsem omylem z toho spadl. No nic, mám tady pumpu. Ale já si myslím, že bych se měl přejmenovat tady u toho tačkového kanálu. A proč? Abys to neměl tak těžký. Já jsem to napsal hned, já jsem použil ten mikrofon, protože neumím se tak rychle, že jo, tak jsem použil ten mikrofon. Jo no. Já umím psát rychle, ale třeba jako ty krátké slova, třeba 3 věty, bro. Třeba yes, no, anebo prostě. A když napíšu dlouhou větu, A čekaj, uděláš na mě videa, jako, kde jako edituju, prosím. Že bych si jako... No já moc dobře needituju, ale tak to je jedno, ne? Nebo je to jedno, nebo ne? koukni jak já, počkej, já si to postavil blbě. Ne, tak koukej na mě. A to dělám bez simplů. Tak čekaj. Já jsem úplně špatnej. Já si nastavím moje starší se ten dělá, protože koukej. Vidíš? A nedržíš ty náhodou jenom kolečko? No. Koukej, já se hejbu. Ty fakt nemačkáš jenom kolečko. Ne, ne. Teď jsem se hejbal takhle, koukej, já jsem se hejbal. A to... Já ukážu moje triple edity, jo? OK? No. Tak ukáž triple edity. Triple edit. Je pro mě. To se ti moc nepodařilo to dát. No, tak já nemůžu se být tak rychle, že jo? Já jo, koukni. Byli babli, Stejně skoro jak já, stejně jak já. Byli. Jedno, já si jdu natěžit materiál. Jaký? Hele, lidi, hlavně dejte like a odběr. Jo, lidi, musíme překonat 100 odběratelů. Jo. Musíme dát 101 odběratelů. Aspoň lidi, prosím. Prosím. No tak to radši smaž, jo. Ne, kámo, to nebudu smazávat, to je nejlepší, kámo. Já máš... To radši smažu, kámo. A co? Já jsem teď skočil tady z toho útesu. Já máš bejku, protože můžem takhle. Já se tam ještě jdu, protože... Hej. Takhle bych to udělal. Normálně bych si je takhle namazal. Jako tady ten stromeček, nesnáším stromečky. Domeček, stromeček. Já to nesnáším tam.
tady je boss. Jdeme na bose. Kámo, já nemám to lítací. Ale já jo. Co se máš? Dobrý. Pomoc? Ta dostane, tady ten boss. Já ti jdu pomoct, ale já ti nebudu vyzvírat toho bossa, já ti jdu jenom pomoct. Počkej, já si teď tady to. Tak, má málo, má. Já mám snajpu, chceš nebo ne? Chceš snajpu nebo ne? Nepotřebuju, já už jsem mu to zabil. To je mytický, nebo ne? Nebo si Dík. můžeš- Já si dělám Já si to vezmu tady tu věc. Dobrý. Koukej. Dobrý, budem předstívat, že jsme budem předstívat, že jsme. Jo, tak jo. Počkej, ty jsi nevzal tu věc, tu legendární, na tu dálku. Jo, tohle. Dík. Já tak chtěl, ale tak chceš, Ale vem si klidně tohle. nepotřebuji. Tady prostě budu čekat. Tak počíšle do zóny To budeš předstírat bossa. a tam budu přestívat bose, to bude lepší. Tak ale musíš počkat na mě. Jo, však jo. Já už tam letím. Čekaj, možná mi to teďka padne z ruk. Jo, padne mi shockwave, něco aspoň se vyhodí. Aspoň dva shockwave. Tak. A tady bych předstíval, nebo nevím. Jo. Tak pojď. Tady někde, jo, tady. Co to je záč, to má šopky nebo rohy, nebo co to má? No nic. Do balónu, jo? Lidi. Kam předstívám, že jsem boss. Tak, pošlu tady ty svoje klony. No. A kolik já mám procent? Já to tady spolám. Já mám 19% na taťkovém mobilu, takže dobrý. Máš na mobilu? Ne, já budu streamovat na mobilu, no. Jo. Takže třeba až takhle, viděl jsi to video na tím mamčiném mobilu? No. Pomoc tady jsou. Oni tam jsou, jo? Oni se bugli. Tak to je dobře. Je může zabít. Oni můžou jenom totiž stavět. Dobrý, tak oni se už nebugli. Oni asi předstívali, že se bugli. To není možný. Pozor, ulet. Kámo, já jsem to neměl. Takže tohle je pro video všechno a čau.